Dvě se mě vůbec nelíbily. Já myslím, že spadlo. Vůbec mě to nešlo, kurva. Já taky ne. Ta trenírovky není šampiona. No, Veledaru, konečně, bude nám trka. Jak on může jít na sraz, tyjo? První chlupatej ten, šoprista si ho zmalí. Jo. Jasný. Jo, vlastně Duna nemá turbo, to nemusím platit. Já tam sedu dolů, asi natočíme nějaký videa, ne? Co? Jdete se najíst, jo? Už jel dolů? Tak my budeme tam asi druhá nebo třetí zatáčka, tam někde budu. No, chci mi to natočit, víš? Tak pak seďte dolů. Tam je to, tam je dost místa, to je jakoby nějaká lesní cesta. Tím hledávám dolů, nějaký video natočit.